Bystřické náměstí získalo významné ocenění, a to cenu hejtmana kraje Vysočina pana doktora Běhounka. Otevření nové podoby náměstí proběhlo minulý rok za účasti právě pana hejtmana spolu s prezidentem Václavem Klausem. Velkou chloubou Bystřických je loni dokončené nové náměstí, proto ho přihlásili do krajské soutěže Stavba Vysočiny. Byli jsme oceněni, bohužel jsme teda letos nevyhráli, protože v minulém roce jsme byli úspěšní, když jsme vyhráli s atletickým stadionem Tomáše Dvořáka. Doufali jsme letos také vítězství, bohužel nebo bohudík, to je pouze cena hejtmana kraje Vysočina, pana doktora Běhounka. Hejtman ocenil zejména komplexnost náměstí, včetně přilehlého parkoviště pro více jak 120 aut. První muž kraje Jiří Běhounek byl navíc před rokem společně s prezidentem republiky u slavnostního otevření náměstí. Jedním z těch cílů, proč jsme vlastně koncipovali tak to náměstí, je i přilákat turisty. Souvisí to i s cenou Eden, kterou jsme v minulém roce získali, takže amfiteátr, vlastně ten potok, vše souvisí s tím, abychom přilákali jednak turisty a samozřejmě, abychom oživili to náměstí. To znamená, v letošním roce opět bude probíhat Bystřické léto s divadelními představeními na náměstí a s tím oživení souvisí i trhy, takže jsme začali v letošním roce pořádat farmářské trhy a trhy pana Němce, které jsou zde pořádány jednou za 14 dní. V příštím roce by do soutěže Stavba Vysočiny bystřičtí rádi nominovali hrad Zubštejn. Pro R1 Vysočina Veronika Klapačová a Martina Svobodová.